co mě čeká, ale myslím, že se to povedlo, že s dětma jsme si rozuměli. Já jsem byl u nich ve třídě, promítal jsem jim nějaké svoje fotky na téma hranice. Oni probírali s paní učitelkou různý témata. Pak byli u mě v ateliéru, tam jsme mi ukazovali, jak se vyvolávají fotky, jak se fotí. No a vyvrcholilo to vlastně společným focením, kdy jsem jim rozdal fotoaparáty a v Borském parku fotili a vytvářeli vlastně nějaké jakoby hranice nebo situace, které souvisí s nějakou hranicí, ale někdy i pomyslnou. A myslím, že výsledek, který tady představujeme, stojí za to, že si to děti užili a já jsem byl velmi překvapený příjemně tím, jak vlastně k tomu přistoupili a jejich kreativitou a vůbec jako jejich přístupem. Tak já se jmenuji Pavel Endrle a jsem animátor a shodou náhod dělám právě tady na Jižáku. V Animánii pracuji jako lektor, takže jsem v mojí skupině, kterou byla žáci školy Montessori, tak jsem jim nabídnul animaci, s kterou většina z nich neměla vůbec žádnou zkušenost. A právě jsme mohli využít tady zázemí našeho ateliéru v Animánii a vytvořili jsme tam asi 6 animací. Některé animace vznikly ve skupinách, některé animace dělali jednotlivci. A bylo to nabitý, bylo nás tam spousta, hrála u toho muzika, všichni tvořili a ty téma bylo hranice, ale to, jak to děti pojmuli, tak to bylo velice pestrý. A myslím si, že to bavilo všechny a všichni jsme si to užili a ty výsledky jsou super. Nám se pracovalo dobře, dělali jsme plavidla a téma bylo hranice. Vyráběli jsme fotky na téma hranice, moc se mi to líbilo a doufám, že bude něco i příští rok.